Přízrak Trash se narodil na požehnaných ostrovech pod jménem Erlok Grail, mnich z Hélie. Sloužil v řádu mnoho let a očekával, že se mu dostane uznání mezi pány Hélie. Ale kvůli jeho skromnému původu byl pověřen do práce dozorce, aby chránil magické artefakty, což bral jako urážku. Grail pocitoval hořkost vůči své nové pozici, protože si myslel, že je nadanější než jeho vrstevníci ušlechtilého původu, kteří dostali prestižnější role. Po letech práce v podzemí Grail zahořkl. Byl frustrovaný z toho, že jeho kolegové dozorci byli zabiti mocnými artefakty. Začal se zajímat o bezejmenný svazek, který mu šeptal jeho nejtemnější myšlenky. Grail držel svazek ve svém vlastnictví, ale jeho nadřízený, vrchní strážmistr Rastofir ho zastavil a pohrozil, že ho degraduje. Rozlobený Grail věřil, že Rastofir se snaží ukrást jeho výzkum pro svůj vlastní prospěch a tak zařídil, aby byl Rastofir zabit nesprávně umístěným artefaktem. A tak mohl řád zmanipulovat směrem, který mu vyhovoval. Jednoho dne flotila lidí z Kamovoru vtrhla na požehnané ostrovy v čele s jejich králem Viegem, který chtěl využít vodu života ke vzkříšení své manželky Izoldy. Když mniši odmítli, Hekarim a jeho rytíři využili příležitosti a pobili mnichy a všechny lidi Hélie. Grail měl radost z masakru a utrpení a zavedl Viega k vodě života. Izolděno vzkříšení se nezdařilo a způsobilo explozi magie, která změnila ochrannou mlhu požehnaných ostrovů na černou mlhu a proměnila všechny obyvatele v přízraky. Grail, nechtivý plnit své touhy po krutosti, bez trestu nebo hranic smrtelnosti, přijal svou proměnu a své nové jméno – Trash. Jak plynuly desítky let, Trashova spektrální forma se proměnila v odraz jeho nejtemnějších rysů. Toulal se po stínových ostrovech a zabíjel lidi a uvěznil jejich duše ve své lucerně a stal se tak známým v kultuře Runeterry jako přízrak. Málo kdo zná pravdu o stínových ostrovech a takřka nikdo se tam neodváží. Možná nejsi připravený. S každým rokem černé mlhy postupují na moři dál a dál. To nemůžu dopustit. Přesně to říkal tvůj otec. Znovu zapálím totemy a vrátím se. Musím to udělat. Kvůli němu. Běž. Halo, otče? Otče! Ubohé, ztracené duše. A tak pořád dokola.
Taková je pravda ostrovů. Smrtelníci přicházejí vábeni nadějí a my vždy čekáme. O mnoho let později se Trash setkal s Lucianem a Senou, manželským párem strážců světla v zapomenutém archivu Hélii při hledání léku na Seninu kletbu. Lucian, příliš horlivý ve svém cíli zbavit Senu kletby, odmítl před přízrakem utéct, ale jeho rozhodnutí stálo Senu život, která se obětovala, aby ho zachránila. Trash uvěznil její duši ve své lucerně. Lucian strávil roky bojem proti Trashovi, zatímco se mu posmíval tím, že držel Seninu duši. Nakonec se Lucianovi podařilo vysvobodit Seninu duši odpálením Trashovy lucerny. Očekával, že její mysl osvobodí a ta konečně nalezne klid. Sena se ale znovu zjevila se svými nově nabitými schopnostmi. Jelikož na Trashe očividná síla jejich smrtelného pouta udělala dojem, rozhodl se, že jim toto malé a bezvýznamné vítězství přenechá, neboť pro ně plánuje daleko horší muka. Ne všichni na Stínových ostrovech ale konají pouze zlo. Ledros je přízrakem ze Stínových ostrovů, jehož silná mysl a láska ke Kalistě mu umožnili zachovat si vlastní vědomí, namísto toho, aby se ztratil v černé mlze. Nyní je odhodlán osvobodit Kalistu a ukončit prokletí ostrovů. Trash začal Ledrose navštěvovat, potěšen jeho marným odhodláním osvobodit lásku svého života. Aby Ledros se rozlobil, několikrát ukradl přívěšek, který má moc zachránit Kalistu, a později ho zase vrátil, aby mohl Ledros pokračovat v selhání pořád dokola. A nakonec přívěšek stejně skončil v Trashově lucerně. Trash je také známý tím, že manipuluje s ostatními pro svůj vlastní prospěch. Ve hře Ruined King se Trash střetl s výpravou, která se jej pokusila zastavit v osvobození Viega. K Trashovi se i nečekaně přidal Gangplank, který chtěl pomocí Viegovy moci získat zpět vládu nad Bilgewaterem. Výpravě se ale nepovedlo Trashe a Gangplanka zastavit a Viego se vrátil. Viego si později uvědomil, že Trash nechal utéct Senu z jednoho prostého důvodu. Sena totiž později pomohla k Viegově zastavení. A Trash dokonce poskytl Sentinelům světla klíčové informace k tomu, jak padlého krále porazit. A tím, že byl Viego zneškodněn, Trash získal velkou část jeho moci a jeho plán tak perfektně vyšel. Osvobodil se díky tomu z věčného vězení na Stínových ostrovech a nyní má moc pohybovat se volně po Runeterře. Trash přijal svou novou lidskou podobu a odcestoval do Noxu. Ty ďáble zlodějská! Morte, odnes to jídlo! Hned to bude, pane. Tady to je, pane. Rucajs! Promiňte, pane, prokletá ruka. Jo, okradl jsem jednoho mága, ten na ně poslal blesk a teď si dělá, co chce. V Noxu si člověk musí na lidi dávat pozor. Opravdu. Morte, odnes to nádobí, ty smradlavej korejši! Ale Krucajs! Pardon. Krucajs! Morte, ještě elnučí mlíko! Promiňte, pane. Hned to bude, madam. Pardon, divná ruka. To víte, prokletá ruka. Ještě sušenky, ještě mlíko. Hned to bude. Chcete radši teplou misku, pane? Neborte, děkuju. Já si chuť k jídlu šetřím. Za tvou službu. No tak. Strč si do kapsy, než to udělá někdo jiný. Děkuju moc vám. Děkuju, pane. Morte, no, odečet bych ti to od dluhu, kdybych neměl výdaje se vším tím rozbitým nádobím a hloupost. Krucajs.
Jdeš snad někam? Morte, příteli, já byl vězeň. Déle, než si dokážeš představit. Přízrak spoutaný ke Stínovým ostrovům. A nikdo mi neuteče! Zapomněl jsem, jak jsou křehcí. Jsem volný a můžu si dělat, co chci. Uhni, Borte! Ale ne. Tady je, příteli, Borte. Ruka na tvém poutu. My jsme přátelé. Kdo jiný by se tě ujal? Jen drobný škádlení mezi kamarádama. Já a starý Bort se takhle bavíme. Že jo, Borte? Že jo? Někdo dává a někdo dostává. Každý obchod má dvě strany. Tvoje kletba je jeho zisk, pane. Chceš získat svobodu, Borte? Už nikdy nepocítit bolest kvůli svému prokletému znetvoření. To byste dokázal. Můj drahý Borte, je život, je smrt a jsem já. Toho biče si nevšímejte, to je jen drobný škádlení mezi kamarádama. Bort s radostí Trashovu nabídku přijal a nyní velí těm, kteří ho využívali a ponižovali, zatímco Trash míří hlouběji do Noxu. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Moc krát díky.